V sále Centra kultury Lovoš se v sobotu 9. února opět tančilo pro dobrou věc. Právě v tento den se tady totiž konal jubilejní 5. benefiční ples Šance Lovosice. Organizace, která se ve městě stará o seniory a zdravotně postižené, všem příchozím připravila večer plný zábavy a překvapení. Nechyběla ani bohatá tombola. Hudebně večerem provázela kapela Natruc ze severních Čech a v moderátorské roli se představil Karel Zima s dcerou Michaelou Pavlatovou. Ples je benefiční, ples je hlavně určen na sbírku pro uživatele denního stacionáře a sociálně terapeutické dílny a na to, aby mohli vyrábět, aby mohli dělat výrobky, které potom se dál zase použijí na další akce. Ples je hlavně pro ty uživatele, jsou tady s námi. Je proto, aby jsme byli vidět, aby o nás lidi věděli, že ty sociální služby jsou důležitý. A program. V 8 hodin nám vystoupily děti, po 9. hodině to byla desetinásobná mistrnice České republiky v dog dancingu se svým pejskem, který právě vyhrál tolik cen. A ještě nás čeká překvapení večera, měli jsme bohatou tombolu, kterou právě vydáváme, a lidi se baví, kapela hraje, je tu výborná nálada. Další akcí Šance Lovosice bude již tradiční velikonoční výstava, která proběhne v dubnu v sále městské knihovny.